Vzájemná důvěra v týmu. Vzájemná důvěra je pro mě důležitá nejenom v týmu, ale i v manželství, partnerství či přátelství. Slova, která ve mně důvěra evakuje, je jednoznačně respekt, jistota, spolehlivost, nabývání odpovědnosti, méně kontroly a budování vztahu. Co pro mě důvěra v rámci týmu znamená, je, že se na sebe můžeme vzájemně spolehnout, můžeme se společně díky tomu i vrhnout do projektů jak zakázkových, tak interních. Když bych měla jmenovat osoby, které touto hodnotou již teď v e-consultingu jednoznačně žijí, tak je to Jitka, Jarka či Pavla. Důvěra se buduje, je to dlouhodobý proces a protože náš tým je mladý, tak na vzájemné důvěře postupně pracujeme, ale věřím, že jsme na dobré cestě ji brzy naplnit.